Dobrý den, mé jméno je Jiří Dufek a vítám vás na kanálu Roberta Petršachy. Dnes budeme pokračovat v mé miniseriálu Zapomenutí čeští mistři a dnes se budeme věnovat Karlovi Hromádkovi. Karel Hromádka jel v první polovině 20. století a mezi jeho největší úspěchy patřilo vítězství v první neoficiální šachové olympiádě v roce 24 v Paříži s českým týmem. A později dosáhl několika turnajových vítězství, včetně turnajů v Poděbradech 36 a v mistrovském turnaji. A posledně se pak věnoval zvlášť místním, lokálním turnajům. Byl známý svojí nekompromisní a podnikavou hrou. Bílejma velmi často hrál Birdovu a černýma vynalezl Hromádkou indickou. Mladší ročníky už to budou znát spíš pod názvem Benony. A zrovna jedný takovýhle party Hromádkové indický se dneska budem věnovat. Hráli v roce 37, 82 let od té doby, co se ta partie hrála. A uvidíme, že už tenkrát byly položeny základní kameny moderní teorie. D4, F6, C4, C5, D5, G6, jezdec na C3, D6. Samozřejmě my to známe dneska ve chvíli, kdy černý rychle hraje E6 a Eber D5, ale Hromádka v podstatě to vymyslel do zahájení ještě bez té vložky E6 a EBRD5, bez té rychlé vložky. Samozřejmě v tom typu těch pozic se tomu černý nevyhne, protože jinak by ta pozice byla strašně pasivní. E4 střelec na G7 a G3. To je z dnešního hlediska trochu zvláštní systém. Tady jde hlavně o tu kombinaci toho G3 a E4. Že tyhle dva tahy moc dohromady takhle brzo nejdou. No a jak uvidíme, tak velký otazník se vznáší nad tím jezdcem na G1, protože ho vlastně není moc kam dát. Hromádka zahrál A6, jednak možná příprava gambitového B5, ale musíme si uvědomit, že B5 a vojský gambit vzniknul až mnohem, mnohem později po válce. Nicméně ty myšlenky z B5, jeden z prvních, kdo je použil, byl jiný český, velmi známý hráč a mezinárodní mistr Karel Opočenský. No, jinak právě jakože B5 je velmi typický pro tuhle tu pěšcovou strukturu. Tak když jsem se připravoval na to video, tak jsem si říkal, co by se stalo, kdyby se stalo B5. Protože po kuň bere B5 je tady samozřejmě kuň bere E4. A po C bere B5 tady samozřejmě tak A6. No, tohle je víceméně skoro 100% vojský gambit. S tím ale, že ta kombinace G3 a E4 s těma bělopalnýma střelcema na šachovnici není úplně typická. Když jsem se prohrabával databází, tak jsem narazil na jednu velmi zajímavou partii Šarkár Ivančuk, která se hrála letos v Forni di Sopra 2019. A tam bílej zahrál už trochu jaký sporný E5. A to, co se na té šachovnici stalo během následujících pár tahů, je tak fantastický, že musím spíš ukázat, než nějak vysvětlit. Přišlo debre E5, kuň bere B5, jezdec E4. Samozřejmě je tu hrozba nějaká dáma a pečach. Přišlo nyní fantastický D6. Bez nedvojsmyslnou hrozbu, jako CG2, věž na A8 je problém. Přišlo dáma a pečach, král E2. Ta hrozba je tam furt. Přišlo střelec na B7. Kuň C7 šach, král D7, kuň F3. Kuň bere D6, kuň bere A8, jezdec na C6. No a tady je vidět, že černý má za kvalitu pěšce a nádherný pole D4 a E4 je ve vzduchu, možná někdy kuň E4.
Přišlo střelec na G2, E4, jezdec D2, jezdec D4 šach, kalef 1, věž bere osu. No a je trošku nešťastný pro Čukyho, že tuhle tu pozici nebyl schopný dotáhnout do konce. Vypadá strašně nádherně a partie skončila v 650 tazích remízou. A zpátky k partii. Stalo se A6, A4, malá rošáda, střelec na G2, věž E8. No, teď se stal jezdec GE2, což je trošku problematický tah. Protože ten jezdec na E2 kam bude? Já to nevím. Protože jako jediný pole přichází do úvahy nějaký lepší jako D3, ale jako jezdec F4 nebo jezdec C1 pak na D3 skočit, to asi není ono. Úplně nejlepší by bylo, kdyby mohl skočit na C3. Jo. Dva jezdce na C3 zatím ještě stát nemůžou podle pravidel. No, takže ten kůň jako nemá moc nějakou budoucnost. Problém je v této pozici díky tomu rychlému E4 a G3, že pojezdec na F3, E6, malá rošáda, Ebr D5, teď nejde Cbr D5, protože na E4 visí. No a po Ebr D5 standardní SF5. Černý stojí pravděpodobně mnohem líp, kromě jiného. Tady vidím nějaký takovýhle problém. Tohle asi není úplně to, co by si ten bílej přál. Já se stalo zde z GL. E6, malá rošáda, Ebr D5, Cbr D5, kuň B10. No a to je pozice, kterou dokonce už zmiňuje Bachmann ve své teorii moderního šachu. V prvním, tak ve čtvrtém vydání, prakticky bez změny. A kde hodnotí, že černý stojí pravděpodobně líp. A základní problém je v tom, že ten jezdec na E2 nemá budoucnost. Není absolutně kompatibilní s tím střelcem na G2, s tím pěšcem na G3. V podstatě nemá nějaký lepší pole. Hromádka tu pozici hrál několikrát. V tom samém roce ji hrál s velkým Paulem Keresem v Praze v roce 37. A tam testoval H3, věž B8, A5, ale myslím si, že teď jakýkoliv hráč Benony by zahrál B5, Abr B6, Kumbr B6 a černýmu absolutně vůbec nic nechybí. A prakticky všechno, navíc tady myslím si, že do úvahy přichází jako kuň D7, kuň C4 s nádhernou protihrou. Bílej má velký problém, co s tímhletím střelcem a s tímhletím jezdcem. Zvlášť když ten jediný smysluplný plán F4 E5 prakticky je nerealizovatelný. No, Romátka zahrál jezdec E5, což asi není úplně ono, ale chyba to asi není. Přišlo F4. No a teď měl zahrát normálně kuň C4 s hrozbou sebrat na A5 a podáma A4 B5. Po A bere B6, si kuň bere B6. A nevidím nic, co by chybělo černý pozici. Zahrál zde ED7 a ani to ještě furt není špatný, protože B5 je ve vzduchu. A co má hrát bílej? Jako na E5. E5 nejde, to je vykrytý. Takže Keres zahrál G4. B5, no, což je otázka. Já si myslím, že tady možná by přicházel do úvahy třeba i H6. A možná i typický H5. Ale budíš, stalo se B5, což je taky dobrý tak. A bere B6, dáma bere B6, G5 je zde z H5, střelec F3. A tady si Bachmann myslel svý teorii, že bílej stojí líp. No ale paradoxně velmi silný dáma B3. Střelec bere H5, dáma bere D1, věž bere D1, G bere H5. Vede asi k pozici, která je víceméně v dynamické rovnováze, protože ten pěšec na H5 je sice slabý, no ale to se dá říct o pěšcí E4 a B2. A nemyslím si, že bílej stojí nějak extra. Myslím si, že to je pozice, kterou můžou hrát oba dva na výhru a tu dvojici střelců bych
rozhodně moc nepodceňovat. No, přišlo se D4 v té partii, hrál se král G2, jezdec G7, jež A4, střelec BC3, kůň BC3, vypadá divně, celá tato výměna, přišlo F5, jež E1, dáma D8, B3. No, tady bych řekl, že se ukáže ten rozdíl v kvalitě té hry toho Keresa a hromádky, protože Keresu by se přece jenom podařilo ty figury nějak stabilizovat. Jo, až to B3 se mi strašně líbí, protože kontroluje C4. Rozumím, mimo jiný třeba připravuje i střelec B2. Přišlo dáma B6, EBF5, věž bere 1. No a teď on směl hromádka zahrát kůň BF5. A je vidět, že ty černé figury nádherně kontrolují úplně všechno a pozice je zhruba asi vyrovnaná. No, což vypadá divně, vzhledem k tomu černému králi, ale je to tak. A zahrál GBRF5 a pozici rychle prohrál. Já mám pocit, že úplně nejlepší asi to bylo dáma E7. Černé figurky jsou prakticky vzduch z vangu. Tak, pokud BD7, sehrál minimálně ještě jednu partii, a to s Telenem v Praze 44. A Telen zahrál F4, dáma na C7, H3, věž B8, dáma na D3. No a tady v té partii získal hromádka úplně všechno, co se získá těma černýma dá. C4, dáma C2, B5, A bere B5. Tady historické prameny vyschly víc, z té partie nám nezbylo. No ale vidíme, že černý nastoupil krásně na dámském křídle a hrozí kuň C5 s útokem na E4 a kuň D3, kuň B3. To je nádherná pozice, ve které černý stojí prakticky na míru. A Maximovi zahrál A5. Když se vrátíme zpátky k naší partii, přišlo věž B8, dáma na C2. A teď z hromádka zahrál zdec E5, z nějakého důvodu měl pocit, že se s tím pahem B5 má počkat. To jsme konec konců viděli ve všech těch ukázkách, že s tím B5 až tak nepospíchal. To asi to byla daň za to, že to byl úplně nový, neprozkoumaný systém. Ta varianta paradoxně ještě furt je. V partii Sitzler Bach, Untergrombach 2015, černý s Elem skoro 2200 zahrál obyčejný B5 a po A bere B6, dáma bere B6, král H1, dáma B3, dáma D2, jezdec E5, věž A3, dáma B4, věž A4, dáma B7, F4, kuň ED7, věž A3, kuň B6. Jsme získali hráči nějakou typickou Benoni pozici, ale vidím tam furt jeden a ten samý motiv, ten jezdec na E2, s tím nikam nemůže. Ten jezdec na E2 je prostě špatný. A černý nakonec v partii vyhrál, taky měl skoro 300 L bodů výhodu. Tak, hromádka hrál jezdec E5, přišlo F4, kuň C4, dáma na A4, B5, A bere B6, kuň bere B6. Tak a přišlo dáma C2. No, kolměstská pozice. Černý tady měl zajímavou taktickou možnost. Už tady hraje zdec C4. Hrozí jezdec G4, tak H3 asi logický. Kdyby přišlo aktivní věž P4. A je tady idea dáma B6, kuň bere B2. Věžec na E4 může viset. To je velmi nepříjemný. Pokud A2, má tady černý úplně šokující taktický motiv kuň bere D5. A po kuň bere B4, kuň bere B4 nejde dáma bere C4 pro střelec E6 a dáma je chycena. No a pokud bere B4, by zahrál dáma A4, tak by asi mohlo přijít F5 a černý má nádhernou kompenzaci za kvalitu. Takže ta koncepce byla správná. Tady kuň C4 je poměrně těžká taktika, ale
ale zákonitá. Přišlo dáma E7, a to je zrovna tady začíná ten moment, kdy ten hromádka trochu doplatil na to, že to schéma bylo absolutně neznámý, protože následující tahy teďkonc nedávají moc smysl. H3, král H8, to asi není správný, že jo? My bychom tady chtěli vidět něco hezkého, aspoň jako nějaký kuň D7, možná C4, kuň C5 nebo něco takového. Možná nějakou věc jako F5, možná nějaký kuň H5, nebo prostě něco. Král H8 asi není ten správný tak. Paradoxně v turnajové knize si to komentátor strašně pochvaloval. Přišlo král H2, jezdec G8. To taky nedává moc smysl, i když konečně se tady aspoň objevuje ta tematická hrozba tahu F5. Přišlo G4. Přišlo dáma H4. S jednoduchou hrozbou třeba bere G4. A tady se prakticky ten bílej sesypal, protože přišlo střelec F3, což byla hrubá chyba. Ale měl přijít G5. A jenom by se ukázalo, že ta dáma nemá moc polí a to je samozřejmě něco takového, nebo možná lepší verze, střelec D2, střelec E1. Je otázka, co ta dáma by tam měla dělat, takže by černý musel zahrát F6. Aby předešel tomu manévru. Přišlo by jezdec G1, střelec na G4, dáma na F2, dáma bere F2, peč bere F2 a C8 zpátky. To je trochu zvláštní pozice, trochu zvláštní koncovka, ale myslím si, že černý by měl být absolutně v pořádku. Protože ty bílé figury jsou nesehrané, jsou nevyvinutý, B2 je slabý, E4 je slabý, prostě to je prostě špatně. Na druhou stranu, ta černá pozice není jako taky úplně ta správná výhra, ale ten potenciál v těch černých figurách já tam prostě vidím, protože je tady prostě hrozba bere G5, potom třeba jezdec D7, jezdec E5 a tak dál, nebo jezdec C4, jezdec E5. Myslím si, že ta koncovka je ta černý hratelná, ale bílej skolaboval tahem se F3, protože přišlo úplně jednoduchý H5. A najednou není ty ještě vůbec jak krejt. Přišlo král G2, a bere G4. Střelec bere G4, samozřejmě, když H1 nejde, byl střelec bere F3, takže přišlo střelec bere G4, dáma bere G4, jezdec na G3 a přišlo jezdec F6. Pravděpodobně přesnější, dokonce byl střelec D4 a uvolnit rovnou pole G7 pro krále, ale jezdec F6 bylo taky stále ještě velmi dobrý. Přišlo věž bere A6. Přišlo jezdec H5. A najednou smrtelná vazba na bílýho krále. Jež F3, střelec F6, opět jednoduchá rozba, střelec H4, jezdec E2, střelec H4, střelec na D2, chce tam přidat další figuru, král G8, střelec na A5, no a to už je v podstatě konec, protože přijde střelec bere G3, kuň bere G3 a nyní fantastický tah je zde C4. No a dáma bere C4, nejde samozřejmě pro věž bere B2 a po věž F2 samozřejmě dáma bere G3, takže bílý si pokryl tu hrozbu, střed na C3, no ale místo toho přijde něco jiného, kuň bere G3, vybere G3. A jezdec E3, král, krásná vidlička na dámský pár.
Tak to byla celá partie hromádky. V podstatě krásná ukázka na to, že v hromádkově indický G3 a jezdec GE2 nejsou kompatibilní. Ne. To, ten jezdec ve spojitosti s tím letím nemá vůbec žádnou budoucnost. A hromádkově se to v té partii podařilo dokázat úplně hezky. Děkuji vám pro dnešek za pozornost a zase někdy příště. Naschledanou.